Dobrý den. Dobrý den. Jindřich dostal mě na Ondrouškové, vyhodil mě bezdůvodně z tramvaje, použil fyzického násilí. Žádám foukání a jdu okamžitě za Jonem. Žádám, aby byl vystřídán, co si ten kurva o mě, co si ten Hazel dovoluje. Má jedničku, teď bude někde u přístaviště. Která to byla? Proč mě vyhodil? Co si to ke mně kurva dovoluje? Proč mě neustále napadá? Já ho zabiju. Jestli ho okamžitě nevystřídáte, tak jak bude z Řečkovic, tak ho domládí mezi cestujícíma. Já se jmenuji Petr Šeda, bydlím v Bystrcu, zajímám se o městskou hromadnou dopravu, napsal jsem platnou stížnost, vystřídat. Mě nebude mlátit mezi cestujícíma. Co si to dovoluje? Která to byla jednička? Nevím. Já jsem nastoupil, přišel ke mně, bezdůvodně mě vyhodil, všechny tašky mě vyhodil na zem, zbil mě a ještě měl to drzost říct, ty pičo, ty se mnou už nikdy nepojedeš. Co to máte za řidiče? Jo, taky, já to mi se nezdejte, já je nepřibírám. Pane dispečer, nezlobte se, ale mě to tak došralo. Já vím, mě možná znáte. Znáte můj problém. Ale to, co si dovolil on, už je vrchol. Já jdu za náměstkem a ten incident bude v Blesku. Jestli to nevyrovnáte. No já to nemůžu vyrovnat, já to můžu předat pouze na středisko. Ale ještě dneska to bude v Blesku a v televizních novinách. Prosím? Chcete takovou populaci? Ten člověk jezdí. Co si to dovoluje vůbec? No, škoda, Cestující mě chování slušné. Já ho zabiju. Jestli ho nevystřídáte, tak já se na něho ještě teď počkám u Semila. já ho vystřídat nemůžu, můžu ho vystřídat pouze vozovna. Dobře. A něco vám řeknu, u Semila jsou poteče krev. A za to já vám ručím. Vystřídáte Jindřicha Dostála, nebo ho zabiju mezi všema cestujícíma.